na trénincích se mi líbí to, že mám super trenéry. Včera byl celý den výlet, vaření ho to dobře a celý den. Takže soustředění se mi líbí a je super, když děláme s kámošema, co máme rádi. A to je ještě doplněný o nějaký zábavný zkoušky a úkoly a takhle. A můj nejoblíbenější trenér je Bohouš a na pokoji jsem s golmanem Pepou a s Radím. Přesně, ale dá se to.